rok někdo, že jste přišli, že jste našli čas, protože určitě říká se, jsou nějaké zkoušky zase, už to slyšel. Pamatuju si to ještě, jo, ten stres nám zase nikdy v životě už neopustí. Dělá ty zkoušky a pak teda, no tak, taky jsem udělal zkoušky. V podstatě, jo, máme takový instituter, tady pokusím se tady za nějakou hodinu a půl ukázat, kdyby se vám líbilo, můžeme spolupracovat. Abych na to nezapomněl, protože ještě něco mluvím se v hlavě, tak to musím říct. Jo, to naše téma, kdyby vás zaujalo, je jednou možností na bakalářský práce, magisterský práce, nebo chtějí na doktorské práce a myslím si, že kdyby někdo chtěl dělat třeba i profesuru, tak si myslím, že v této oblasti lze pracovat tak, aby mohl dosáhnout takového titulu a mám pocit, že poslední dobou, jo, skromnost má děti, ale se nám podaří, že se nám daří se dostat po tom světě dost daleko a ten svět o to zájem má. A já jsem rád, že jste přišli, protože vidím, že vy po tom světě můžete jezdit, už to trošku vybaví. Takže je tam taková možnost dlouhodobé spolupráce, takže kdyby vás to zaujalo, tak potom máte naše letáčky a můžete se podívat. Především tady na další informace na webových stránkách. Jedna z nich je všeobecně o metodě a spíš více zbytku a podobné problémy. Potom Skolioza má vlastní stránky, které se rozvíjejí. Tady je pan Popek v Praze u nás, který všechno dává dohromady, co se týče organizace, jako ekonom a organizátor naší metody. A hlavně jsem rád, že tady pan Koltým, Stane a odklení se, prosím, jo, protože on mě takhle vždycky pomáhá na Slovensku a sám učí naše kurzy a organizuje je a se naučí vás cvičit manuální techniky a pak můžeme společně pokračovat dál, takže já už to tak nějak vystačím, pomalu provozovny zatahujeme, no a dcerky naše působí v metodě dál, no dvě, obě dvě jsou tedy se podařilo teďka zase žádný různé stáže na to, aby mohli být atestaci a zdá se, že tady v té oblasti někdo dělá obrovské problémy na to, aby se to nestalo. Hlavně u nás to vás to bude asi podobné. Jdeme na tu metodu. Tady jste jenom vidíte takový příklad, jak se dá cvičit po hodinu tělocviční a s lidma a je to takový wellness nebo kondiční program středního kalibru, to znamená, není to pro pacienty a není to zase, aby tam byla taková frekvence 140, jo. I to se dá dosáhnout, takže ukážu různé varianty, ale tady je prostě snaha při tomto cvičení, se prosím ukážu vyšší, vždycky zapojit tady ten střed těla, takže chceme mít centrální stabilizaci a pohyblivost vlastně v těch letencích. No, tohle teďka už zavřu. A půjdeme na přednášku, která byla v tématu, takhle to bude dobrý, slyšíte mi, jo? Nebo ne? Svítí, si přesuneme blíž teď, dobrý, jo? A se nám tam vyvinul počítač, má možností jednat někde správně. Tak uvidíme si na to nějaký dobrý. Viděl jsem tam, že mám udělat tu přednášku, mě vždycky říká jeden den dopředu a pak se někam jedu. Tady jsou teda mé dcerky. Postavili jsme v Praze během posledních 25 let takovýto dům, jo, předičku k cihličce. Máme tam možnost ubytování, znamená, že někdo potřebuje u nás bydlet, třeba na týden pacient, tak aby jsme hodili se na tam, než to moc bolí. Když potřebuje se najít, máme to, máme hospodu a tady máme dvě tělocvičny. Ta tělocvična je postavená tak, že se ty lidi dívají na sebe v zrcadle, ale druhý zrcadlo, který je lehce ze šikma, tak jim umožňuje se podívat k sobě vlastně na záda. Máme několik těch cílových skupin. Jedna je bolesti zad, běžný výřezem, komplikace.
dislokace už větší strukturální vada, ale taky skoliózy a taky máme potom ty sportovní aktivity, kondiční program regenerace. Ten člověk se nevidí, často si myslí, že dělá něco dobře, ale pravda to většinou není. Tak zase, jenom asi mě to uslyšíte, prostě ta skolióza se také na vás dívá a má pocit, že je rovná, protože má svalové disbalance a ten sval tady, když silou natáhnete dozadu, tak je to nepříjemný a ona se skroutí a chcete jim pomoct. Ale oni to nevědí, že jsou nepřijom. No, oni mají jedno oko tu pozraky a dívají se jenom jedním okem. Centrální porucha vnímání obrazu. A to oko prostě jedno nemá to druhý, který by ho podrželo na rovině. Ten člověk neví, že má hlavu tady a pánek tamhle. A my mu musíme říct, srovnej hlavu, srovnej si ramena, pojď do osy. A bez těch zrcadel to nejde. Jo? A to je první asi vnímání sebe sama. Myslíte si, že je potřeba na to centrální porucha vnímání osobnosti? Tohle je náš reprezentant. 400 metrů. Celý den dělá 8 hodin jenom jedinou věc. Běhá 400 metrů. Podívejte se, jak má zkrácený prstní svaly. Ten kluk neudělá to, co je H60. On je takhle. Má svalovou disbalanci. Kdo mu to dělá? Centrum vrcholového sportu. Jo? On má tadyhle na nohách tak silný svaly, že je dostane sem a když běží, tak se musí předklonit, protože by jinak neudělal krok. A to nikomu nevadí. Pán dostane 140 kilo, zvedne v mrtvém tahu a je z toho mrtvý. A diví se, že neběhali. Takže, tak se snažíme na něm něco upravit a ta úprava tedy vypadala tak, že ten člověk by měl mít svalovou harmonii. On nemá svaly mezi lopatkama, ale vy mu je uděláte. On má slabý břicho, ale ono se tím tahem, ten člověk vyhazuje z osy a přinutí se tady ta stabilita vytvořit. Další je protažení těch prstních svalů, který má tak krátký. On je tady. Je to možný, aby reprezentant, který 8 hodin dělá jenom sprint, aby byl takhle zkrácený? Mně se zdá, že slovo svalová balance vymizelo z repertoáru vrcholového sportu. Kondiční sport a tak dále už vůbec ne. Furt tam dělají takhle na tom stroji tohleto, až mají ty pektorály si a vzadu nic není. Oni na sebe nevidějí, oni nemají mezilopatkový svaly. Je to smutný, je to tak, jo? Takže to protáhneme, protáhneme a teďka můžeme třeba ty tuhý záda ještě protáhnout takhle. Tady máte serratus anterior, zapojí všichni břišní svaly, tady agonista, tady inhibice. A ten sval se povolí mnohem lépe, než kdybyste takhle nepracovali. Když udělám tohle, tak se protahuje pectoralis. Ale tadyhle je tuhej sval. A dál už vás to začne bolet. Když si vezmete odpor, ta černá guma má půlkilovej tah. A když si uděláte tohle, tak tam je agonista a tady je to úplně volný. A je to ten samý pohyb, ale máme agonistu, antagonistu. A teďka s tím si hrajeme, takže my se snažíme zapojit ty svaly, které jsou většinou trošku utlumený a oslabený a těm druhým pomoct dál. Ten člověk, který by běhal, tak ještě potřebuje si buď to kliknout na dvě kolena a protáhnout si ohýbače kyčle, nebo na jedno a protáhnout si je dál. Ale my propojujeme svaly do svalových řetězců a pohyb latissimus, nebo široký zádový sval, nezadu propojuje gluteus. Propojení. A když zapojím ten gluteus, tak se udělám inhibici a toho člověka dostanu dál a dál a já ho dostanu o 10 cm dál, když takhle bude zapojovat tyhle ty svaly a pak to dáme tu komu ještě na nohu. A když budu cvičit tyhle ty cviky, tak z té ruky zapojím všichni svaly břišní, tady se to stáhne, což je dobře, že jo, vidí to vypadá, ale ta síla dál jde přímo na ten zadek, nebo se jednou obklouží kolem těla a jde na zadek, tady je agonista a umožní to udělat krok zase o 10 cm další. Když ale ho necháte, když to budete dělat tohle, tak mu uděláte kvadriceps, ten kvadriceps bude tuhý
Ten bude agonista, utlumí vám gluteus maximus a on bude běhat šikmý osep. Ale budete na bicepsem. Ne, gluten. A v ten okamžik netlumí flexory a ten krok bude tuhej, jo, zkrácenej a bude bojovat sám se svým napětím. A v podstatě se zdá, že takhle je většina sportovců trénovaná, ono to brzdí toho sportovce, nepodá výkon, ale jejich napětí nám taky přitěžují ty naše součástky a už se dostáváme do medicíny, já jsem doktor, potřebuji pacienty a on nám je ten sport v podstatě vyhrává. A je to jeden z zdrojů, který proč máme co dělat. Takže tady máte výřez disku a všichni si myslí, že se musí operovat, že tak to říká ortoped, který to chce odoperovat. My se snažíme tím, že tady s tou gumou cvičíme, vytvořit sílu, která půjde nahoru a tady ten disk, který byl vyřezlý, plně střebat, vůbec žádná operace není potřeba. Když tohle to dokážeme, nepotřebujeme tyhle ty stabilizační operace, které nám přinesou stejně jenom další problém. Jo, a zase asi mě uslyšíte, takže tohle je ligamentum longitudinale posterius, to je páteřní kanál. Když ale ten člověk bude cvičit a vtahovat to břiško dovnitř, za chvilku ukážu tu funkční anatomii těch svalových řetězců, tak ten člověk pohybem paže vzad na sebe navine sílu, která půjde na břicho, ta se dostane na zadek a teďka tímhle pohybem, který je běžný při chůzi, ale který můžeme trénovat extra, můžeme získat právě tu aktivitu šikmý břišní svalu. Ten pas, když se zúží, tak ten materiál zůstává a ono toho člověka přizvedne. Takže ten člověk tímhle pohybem se může v těch lordózách, kyfózách, ale v každém disku taky přizvednout až o 2 cm nahoru. A tak jenom otázka, kdo mu v tom zabrání, jestli to budou zkrácený prstní svaly, nebo zatuhlý zádový svaly, nebo zkrácený flexory kyčle. Ale když to uvolníme, ty slovy, brzdy vlastně a podpoříme tu funkci té spirály, ten člověk může vyrůst a pak se může ale optimálně pohybovat. Tady vidíte, že ta naše medicína je nemocná, šíleně nemocná. U nás se takový výřez otoperuje, protože ten disk ale byl uložený šikmo, ten člověk má hyperlordózu, takový užitkovaný zadeč, tak to jede z kopce, tady vznikne degenerativní lystéza, se sun, jo, asi řádově o centimetr. O to teď se s tím dneska poradí, máme moderní, krásný instrumentárium, přišroubujem, ale v tom okýnku pronem, kam se vám má strh vejít celý prst, tady to poráme, tam máme mít místo pro prst, se nám začne uzavírat a tady vidíte, že ten kloub, který je tady už přesunutý, tady se nám dostal až nahoru k tomu oblouku a tam už ten nerv prostě je v kleštích, jak když pojmete štípačky a chcete uštípnout drát. Takže tohle se podařilo odstabilizovat, tady vzniká nový problém, teď tady můžeme dát distanční podložku, to dneska to umí, přišroubuje a bude to mít za 2 měsíce nahoře. A to je momentálně největší problém naší medicíny. Nejhorší je snad v Německu, když jste privátně pojištěný, že čím víc šroubů, tím větší zisk toho operatéra. A to je motor, ten nás žere. Takže máme léky, tam jsou velké peníze a šrouby, tam jsou velké peníze. Rehabilitace bohužel nemá prostředky, které by zajímaly nějakou firmu. A to je ten největší průšvih. Máme tyhle ty svoje, je to pohyb lopatky dozadu, to znamená trapezius a navazuje to na šikmé svaly, latissimus, to už je paže, takže vy můžete dívat třeba jenom lopatkou, aby to bylo schodné tady, s tím tahem, ale to břicho už se zapojí, a nebo dáte trapezius, latissimus a máte dvojnásobnou aktivitu boční vnitřní stěně. Ty řetězce směrem dozadu aktivují spodek pod břišek a tam právě jsou ty nejčastější disky. Když si podíváte statistiky, 90% budete mít tyhle dva, ale ty jsou dole.
pectoralis, prsní sval, umí jenom tohle. Ten umí tady. Serratus, pohyb lopatky vpřed, umí taky, ale jenom pochopit. A je tady dole, tam už je to jenom extenčně pohybovým vzorem. A když si to zabrzdíte, tak se tam nedostanete. Ten člověk, když poběží takhle, tak nikdy nezapomíná dolejše. On se nevytáhne nahoru a nebude mít rotaci pánve. Bude běhat jenom v kyču. A své u sportu, ale když bude běhat tím chybným způsobem, tak si tady bude mačkat zárojima svalama ty disky a vepředu ten psoas, to je ten neviditelný na dně břicha, ten, který teďka všichni zkracujete v sedě. Až se postavíme, já si ho musím takhle zkrátit, až se postavíme, tak uděláme tak a budeme mít zmačknutý záda. A každým krokem si ty záda budeme ničit. Takže oni říkají, že to se dá víc zaměstnat. Ne, to nám udělá svalový disbalance a každý krok nás potom bude ničit. Ta dynamická, to dynamické přetížení je mnohem těžší, horší pro tu degeneraci, než to vlastní sezení. Ten, kdo nemá ty dynamické svaly, tak je radši dostane svědět. Je to tak. A přesto, že bychom rádi ten pohyb měli. Takže máme ty pohyby zad, trapezius latissimus, před pectoralis serratus, a potom máme ty vertikální spoje, erector spines, přimovač, quadratus minorum, špinralý sval, bederní a psoas. A pak máme ještě rectus abdominis, přímý sval, stehno. Uděláte si ho s klapovačkama, ale jeho vlákna jsou tak. Co vám to udělá, že prosím? No přece tohle, ne? Přece opravdu chodit takhle. Jo? Musíme zvážit to dávkování těch klapovaček, jestli tam hodou to není chyba. A oni ale vždycky posílejí ten psoas, co je hodnotce, než to. Takže mu vlastně, když toho člověka máte sedícího, a on vám stane zkrácený a ještě mu uděláte ty klapovačky, bude ještě kratší, bude ještě hrubatější. Takže musíme zvážit, co děláme, a jeden z těch aplikačních směrů by bylo regenerace sedavého způsobu života u studentů. Podívejme se tady na toho pána. Má velice vyvinutý prsní svaly a potřebujeme ale pohybem dozadu stabilizovat břicho a gluteus a vytáhnout ho nahoru, protože tady má výřez disku. Tyhle ty pohyby dozadu nebo do boku a dozadu jsou extenční pohybové vzory, my sedíme ve flexi, že jo, pohyb. Tak záda, příško, zadeček, tohle to je náš rehabilitační nebo kondiční plán, nejdřív je rehabilitační, ale ten kondiční je úplně stejný. Ty lidi mají ten pacient, ten sportovec mají ty samé svaly. Takže a teďka to nejdůležitější, ten skrytý psoas, tady, jo, Edrokyšel stehenní sval, ten potřebujeme protáhnout, ale my v tom řetězci toho člověka takhle zastavujeme. Tady je ten agonista a tady je ta reciproční inhibice, třeba rectus femoris, přímý sval stehenní a ten psoas potom jako Edrokyšel stehenní. A tyhle dva svaly, když uvolníme, tak se nám tady umožní udělat krok bez toho skřípnutí tý páteře. Tak je nám jasné, že tenhle člověk, když tady bude zkrácen, a jeho možnost se pohybovat je jenom sem, a pak už následuje to hluboký lordózy, kde se nám zmačkne, tak tam my potřebujeme tohleto uvolnit, aby ten pohyb tyčky byl takový, že nám ještě udělá, dáme osu, když se za ní dostaneme řádově aspoň 10 cm na krátké kroky, na běh bychom potřebovali 20 až 30. Takže to, co těm lidem nejvíc vadí, je, že po sedu udělají krok, začnou místo pohybu tyčli nahrazovat nevhodným způsobem to lordózu. A tady právě vzniká tlak na disk, který postupně může degradovat až do toho výřezu. Tady se to podařilo. Vidíte, břišní stěna není špatná. Vidíme, že je tam dostatečná masa, ale ten psoas je zkrácený. A my vidíme jeho nevhodný vliv na páteř, jeden a to je ten tím, že tohle černý black disk je citron bez šťávy, už vymačkaný. Ta šťáva, která tam byla, je bílá a na těch rezonancích tady máte nekvor, tekutinu,
páteřním kanálu a ta tekutina je taky uprostřed toho disku v tom nukleusu post. Když ale ten svaz na to působí a utrtí nám to furt k sobě, tak ty disky ztratějí tedy tu tekutinu, snížejí se a jsou černý na tom v tom té dva vážené obrazu. A vidíme, že ale tady to máte bílý a tam, kde působí svaz, tam je to černý. Tam je ta páteř. A on je schovaný na to, že my ho nevidíme, ale musíme ho stále opakovat, aby jsme si vážili, aby jsme věděli, že ten je hlavní zločinec, který nám bere ty výšku toho disku. Tady ten pán ale má takovýhle výřez. A tady už není. A to je to podstatní asi, jo, jestli jsem dostal tu informaci, mluvit o výřezu disku a konzervativní léčbě. A tady je jenom náznak toho části, který ještě není úplně rozvinut ten výřez, ale tady je. Tohleto maličký, co tady máte, to je páteřní kanál, kterým je ten durální vazilový obal, v kterým probíhají dolů ty nervy. Tady, jako bych ležel teďka na zádech, nebo vezmeme tady ten model, jo, takže člověk v tom tunelu na té rezonanci leží prakticky takhle. Tady máte trn, tady máte vzpřimovače a tohle to je přímo to obratlové tělo a vyřežeme teďka v místě, kde je disk. A ten disk nevyřeznu do strany, jak je tady, ale dozadu. A tenhle ten malý kousíček je opravdu těžká spinální stenóza u závěr páteřního kanálu a tam stačí přidat milimetr, ten člověk už bude jezdit na vozejku, nebude cítit nohy, bude se nám počurávat a podobně. Tadyhle je plná rezorpce tohohle toho a vidíme, že tohle se operovat nemusí, to se dá odcvičit. Je to od sebe jeden rok, takže zase kdy? My nevíme, protože ty rezonance stojí tak 350 euro a ty pojišťovny nás jako dost jako hlídají a když jich uděláme moc, kdyby si to dělal po 3 měsících, tak mi zrušili smlouvu a já už to nebudu moc víckrát dělat. To je ta represe, která třeba v Německu není, že tam je teď peněz dostatek. Jo? Ale něco už můžeme, my jsme udělali 4000 pacientů po roce 90 s akutním výřezem, který bolelo, nehejbali nohama, necítili, pak cítili, hejbali, nebolelo, ale nemáme toho žádnou dokumentaci. Ty rezonance tenkrát nebyly. Je to jak novej foťák, digitální, prostě teďka jsou v poslední dobou dispozici. A my vidíme, že se tam opravdu něco změnilo, že to nebolí proto, že ten člověk hejbe noha, kterou nehejbal proto, protože se tady vstřebal disk. A na tom bočním snímku je to vidět také. Takže tohleto ale nevidí lékaře. Vy jste si mě pozvali, ale ortopedi to nechtějí vědět. On má peníze jenom z jedné strany, když bude operovat. A když nebude operovat, tak bude chudý. Chápete to? Oni nás nechtějí. Ale vy budete v kontaktu s lidma a můžete jim říct, že to existuje. Jestli se chtějí podívat na ty obrázky, máme to na webových stránkách, tam mám knížky a v těch knížkách je to také. Takže je možný si tuhle tu věc ověřit a to je jeden příklad, nesmí být jeden, tak se podívám na další. Tady u té paní vidíte, že ten vztah těch boků je velice pěkný, takže jestli někdo za váma přijde, nemá výřez a chce mít nížtíhle boky, body, modeling, body shaping, také můžete použít. Takže je to aplikovatelný do běžných fitnessových programů a tady ta paní náhleda ukazuje, že jde. Protažení těch ohybačů kyčle je nesmírně důležitý moment. V té akutní fázi to nebude. Jo, jestli ten člověk opravdu hodně bolí, tak s tímhle takovýmhle výřezem, tak ten vám ty cviky bude dělat, jak ukážu, postupně. Takže tady máme výřez s takzvaným volným sekvestrem. Tohleto tady je, tady končí ten vaz a tohleto už je materiál, který to roztrh a šel dál. Jo? Takže je to komplikovanější situace, nicméně vidíme, že po roce máme tady hezký vstřebání.
Tady máme ten výřez a tady vidíme zase na tom řezu, že tam není. Tyhle ty snímky v tom řezu jsou daleko důvěryhodnější než ty řezy boční. Tady máme tedy dále, odstoupíme. To je jenom výřez, který se střebal a nemáme tam fotky pacienta. Tady máme paní Andreju, to je ze Slovenska, ta si pomohla sama. Jo? Jsou různé varianty, jak k tomu přistoupit. Samozřejmě ta kvalitní péče, ukážu třeba na poličku, je prostě přijmout pacienta, vzít ho na týden na lůžko, pracovat s ním tam, ne ho narovnat a strčit do auta, vohnout a propnout z auta, nevytáhnem. U těch akutních je lepší, je mít tam a třeba třikrát denně je natahovat manuální trakci, rozmasírovat všechny svaly za tuhle a cvičit a pak ho nechat dvě hodinky odpočinout a zase třikrát denně mu hodinu věnovat. To je ideální situace, jak zvládnout akutního pacienta, který ho to bolí. Čím dřív začneme, tím lepší budou výsledky. Jo, ne, tam se ještě někdo dostane za 3 měsíce, když zoufá po všech nemocnicích a už mu opíchali všecko, jo, dělají mu různé postřiky a elektroléčby a to ale neposílím řešení svaly. Takže tady paní Andrea si pomohla sama. Nejdřív ležela takhle na těch kapačkách a potom hledala cestu, protože na ní aplikovali během měsíce absolutně všechno, co se tak nabízelo, různé ty varianty v leže, zapni břicho, přitáhni v podložce nebo zase do záklonu, který se má také cvičit. My tak necvičíme ty pacienty, my tvrdíme, že se mají roztahovat jenom přísně rovně ve sebe. Tady je jenom jiný program, který si cvičí teďka na regeneraci, ale takhle velký výřez vidíte málo kdy. Takže ten výřez je opravdu velikánský a na těch řezech tady ukazujeme ty jednotlivé etáže. V té největší prakticky máme opravdu obrovský výřez dorzo laterální, dozadu trošku na stranu a tady je umáčknutý ten urální vak, zatímco je tady krásně rozepnut. No. Takže aby jsme tomu rozuměli, ta paní v tomto místě má schovaný dva nervy. Jeden je L5, ten nám vychází tady a ten nám vlastně znemožní, aby nám paní zvedla špičku od podlahy. Ještě ten nerv, který běží dolejš a vychází tady S1, ten nám zase staví člověka na špičku. Když tam nemáte tyhle dva, tak ta noha v odsek prostě je nehybná, nefunkční, ochrnutá. Takže pak tady ten člověk zase taky může začít. Ona si od nás koupila v podstatě knížku a gumu takhle. Ty cviky jsou tady v té knížce a začala si sama, že nic jiného nezbývalo. Nechtěla jít na operaci, že ona je fyzioterapeutka a ty pacienty s tlumivými poobečními komplikacemi léčí. A ona ví, že ta operace nepřináší léčbu, ale ta operace odstraňuje tlak na nerv. Je to dekomprese, ale nemoc je tohle slabý a tohle zkrácený a tohle tuhý. A tady je to taky zkrácený, ta hlava je vepředu. Jo? Jí cíl nezbývá, když nemůže stát, takže si sedne a ty cviky prostě budeme cvičit v této variantě, anebo zase takhle v té variantě a až se trošku zlepší, tak se chytne, že ta jedna noha může, ta druhá nefunguje a bude cvičit zase tenhle cvik a pak bude cvičit tenhle cvik a když to síla dovolí, tak půjde potom do boku a přes lavičku sem a už potom bude moct se z toho dostat dál. Takže první měsíc ale zbytečně ztratila úplně, jo, druhý měsíc potom se dostala do situace, kde ta hlava začala zase fungovat, protože se tam maličko uvolní, ten nervík si tam vydlebe takovou malou dědečku a už začne zase vodit, takže to začala nadměrná síla, cit, jo, a už pochopila, že to bude dobrý. No a pak za 3 měsíce už byla celkem v pořádku a celá ta věc pak trvá půl roku, než ten člověk se stane plně funkční. Tadyhle ten sekvestr je tady nateklej do křížový kosti.
tadyhle jsme teďka až v tom páteřním kanálu zde. Zase odborník vám řekne, že se to tam prostě netřeba. Ale třeba, vidíte si, že jo, že tady je ten sekvester, to je to, co vyteklo z potýky, tady je ten kurální matkupaný sklepový na kterém krásný kulatý, ne? Takže ono se to střeba, ale až s vykama, které budou ve vertikále a z rotací. Takže celý ten program zase, jak vyléčit výsledek disku, udělali jsme to, jo, tak ten, jo, ten trenér nebo fyzioterapeut by měl postupovat samozřejmě individuálně. Většinou se to však příliš neliší. Takže prostě se rozhodne, jestli ten člověk může sedět nebo stát. To se zeptám, kvůli tě to ve stres nebo v sedě? Jo? A je to jednoduchý. Jo? Prostě nemůže moc cvičit v sedě, když tam vydrží 10 vteřin a vylítne zase nahoru. To jsou ty výřezy S1, ty nesedě, pistoje. Jo? A zase ty L4, ty nevydrží stát, jo? Ty vyšší. Tady. Takže to. A teďka tady jsou prostě za sebou cviky, které máme dělat. Je to tady přesně jak kuchařka, prostě když to chceme vařit úplně stejně, ale ten člověk nějak reaguje, tak musím taky potom to začít trošku myslet a upravit to pro jeho potom situaci, které se momentálně nachází. Ten program samozřejmě se rozvíjí. Takže když ten člověk by mohl stát a bylo taková situace, nebyla to zlá, ono se na nás dost už obrací lidí, kteří hledají 3 roky pomoc, takže už zase nejsou akutní, nejsou to ty, co takhle přicházejí vodnutý. Tak to je jednoduché, prostě začneme jednoduše tady, jo, už mám tady zapojení břicha, ale to, co nám ten cvik nejvíc jako nabízí, je nejen tohle, že tady bude břicho, jo, zapojí se, ale ono to hned umí udělat jednu věci na těch zádových svalech. Ale tady v té šikmě se to nepřijde. On se ten člověk musí narovnat a udělat ten pohyb do zem. Teď to zmizelo. A teď se to ještě roztáhne ty trny od sebe a ten člověk povoleze nějaký ty milimetr. A to je vlastně vtip toho, ten disk dostat směrem nahoru. Takže máme takový základ plný a to svede spolu každý. Jo? Takže buď to bude v sedě nebo ve stoje a je to prostě posil si mezilopatkový svaly, hned na to napojí břicho a přidej si ten zadeček. Vy budete cvičit ve fitku biceps a triceps, jo, ale jo, pektorálisy, ale tady máte právě možnost si na sebe namotat prostě na tu šňůru takhle a udělat si trapezi, dosláte si moc obliku se kterou si interuzujete najednou, v jednom pohybu. Takže je to trošku efektivnější, je to rychlejší. Ale vy si zároveň děláte uvolnění a protažení pectoralis minor, nosus clavius, serratus anterior, že jo? Když jdete dolů, uvolňujete levátor, scapulae, trapezius a semispinalis capitis cervicis, sklenus posterior a tady, je ta, jo, tady máte uvolnění celého erektoru spíne a tady ten gluteus zase umožňuje tu inhibici a protažení těch flexorů. A teďka jde o to, že se dostat potřebujeme s těma pectorama dostat aspoň na vyrovnání pánve a později, když si udělám krok, tak už je protahuju líp a když to pak budu dělat takhle, tak se dostanu ještě dál. Jo. Takže zase stupňujeme ten hardní člověk, ale v podstatě, jo, kdyby jsme chtěli toho člověka spravit, tak by nám to stačilo tak 5-6 cviků, asi 5-6 minut a na běžnou regeneraci dostaneme se k tomu. Takže tohle lze vstřebat, jo, a u toho člověka v podstatě z začátku pojedeme tohle, to je pro akutní fázi, když není ze šikma, tak je to hodné, tohle taky, tohle už bude až po 3 měsících, protože my ho nemůžeme natahovat, když tady nemá to břicho dobře posílený, my to můžeme jenom lehce se k tomu přiblížit. A tohle většinou lidi udělají špatně, takže já, kdyby to dělal dobře, tak to bude. Ale jestli mi tady půjde sem a pak se mi zmačnou ty hordozy, tak nemůže. A vy to musíte uvídat, anebo to neuvídáte, tak to radši nebudeme dělat. Ale zase, když to nebudeme dělat, nebude mít gluteus a nebude moc chodit, protože bude nestabilní pánek. No, takže vždycky je to taková trošku začátku pračka o to, aby se nám to podařilo a máme. Teď
Teďka je jedna důležitá věc, jo? A už nám tady chybí, jo? Někteří účastníci toho velkého řízení, jo? Je to ministr financí, je to ministr sociálních věcí, jo? Je to předseda vlády, asi možná také, je to ministr zdravotnictví, že jo? Je to ministr třeba školství. Ať mi řeknou, proč nemáme někomu udělat, hlavně ten ministr zdravotnictví s tím ministrem financí, proč nemáme někomu udělat magnetickou rezonanci, když má bezvané nespecifické lumbáty, které mě volají záda. My jsme zjistili, že každý hokejista, který začne v pěti, tak mezi 10. a 15. rokem mají všichni tyhle ty bolesti. No jak by je neměli? Všich má osa napíná záda, tady se zkracují flexory, ještě seděli ve škole, kde jsou školou povinný, tam prostě to záda budou bolet. A ono je tam bolí. A teďka, kdybychom jim udělali obyčejný regen za 13 euro, abychom viděli, jaká je výška toho disku, a kdybychom udělali rezonance, tak uvidíte tuhle tu tečku. To je obrovský průšvih, to se jmenuje hyperintensive zone a je to bílá tekutina v této oblasti. Ona byla tamhle nahoře, vidíte, že v tom disku nahoře ta tekutina je nucleus pulposus v tom středu, ale tady ten nucleus pulposus je černý, tam už ta tekutina není, ale je tady, je tam milimetr od toho zadního lemu, takže ten annulus fibrosus knihát máte centimetrový, má podržet 1,5 tuny tlaku, ale on je tam jenom poslední milimetr, který se roztrhne při jednom blbým přesklonění, z kterého se dá. A tohle se dá ale perfektně léčit, protože to není roztržený, nemá to tu nervovou symptomatologii, ale vidíme to jenom na magnetický rezonanci. To jsou ty nespecifické lumbálka. Já když udělám 54,5, jo, ten v tom kódu, pod nespecifickým lumbálkem pošlu na rezonanci, tak pošleme mi říká, pane doktor, zkráváme vám 8 000 vašeho rozpočtu. Jo, protože vy, to byste dělal každému bolavému, koho z vás bolí záda? No, podívejte se, no, a uděláme rezonance, to budou plakat, že kolik to stálo, jo. Ale v podstatě nikdo neví, jestli tam nemáte tohle. A až to lupne, tak bude ale ta Andrea volá doma půl roku. Kolik to stojí peněz, když ona vyplatí daň za mzdy, jo, zdravotní sociální, stát za ní platí zdravotní sociální a ještě jí platí dávky nemocnosti. To je drahý, ne? Mnohem dražší než ta rezonance. Co kdybychom tomuhle věnovali větší pozornost a používali to, že to je levnější. Tady já ji ani nemusím mít na neschopence, ona může být regenerována a já chci spojit tu akutní fázi, která by měla ve zdravotnictví. Doktor dělá diagnózu, jsou tři doktoři na světě, kteří cvičí s pacientem, já a mé dvě dcery. Ty jsem přinutil celou školu cvičit a masírovat, protože jo, jsem potřeboval vydělat to teď, co mi. Ale doktor dělá diagnózu, tohle napíše, má papír, konec. Jo. Doktorovi jdete z bolestí a jdete od doktora z bolestí a z papíru. To si musíte uvědomit. Ale pak přijde ten fyzioterapeut, který v té manuální technice něco může udělat, jo, dostáhnout to, ukážu jak, ale pak potřebuje dlouhodobý pohybový plány. A ty nejsou u nás uzákoněny. Já učím v Německu a tam učím rehabilitační sport a to dělá ten, kdo má vaši školu a udělá si týdenní kurz na to, a musí mít nejméně 3letou vysokou školu, aby měl ten týden, nebo jsou programy pro trenéry, kteří jsou trenéři, jenom tak nějak se to udělali přes ty víkendy, pro ty jsou měsíční kurzy, ale musí být zase hlídaný. A ten rehabilitační sport je jednou za týden celý rok budeš hodit cvičit, aby se ty svalové disbalance upravil, protože to na nikomu neuděláme za 2 dny. Takže my potřebujeme dlouhodobý pohybový plány, a je to roční nebo 3 lety. A teď už máme zase program, jo, a to zdravotnictví, jo, slyšíte to slovo? Zdrav, vod, nic? Ono nemá, co mi nabídlo v tom, že ta nemoc je slabý břicho, zkráceno to, a my dostaneme třeba 10x půl hodiny, ale my ty lidi nemůžeme spravit. Prostě na to nemáme prostředky. On musí být rok cvičený a ten program musí odpovídat jejich šikovnosti a síle. Jo? A na to potřebujeme opravdovýho tělocvikáře. Takže
tady je ta paní Andrea, ještě jednou tady vidíme zase to probělený, no, co už čeká na to, až to vrne. A ona, protože byla ve zdravotnictví, taky to udělali, tu rezonanci. Ale nevěděla, co s tím. Jo, a kdyby bývala tenkrát na tom pracovala, tak to tam nemusela mít, ta celá tragédie toho obrovského. A ona se ponaučila toho obrovského výřezu a to tak ona se ponaučila a dneska ji najdete v Němčině na našich stránkách a patří k našim lektorům metody, protože když si to takhle pěkně trénovala půl roku, tak je škoda, aby to nevyužila. Tenhle ta paní taky dělá tak dlouho sklapovačky, až si dělá konečně výřez, protože si zkrátila ten slovo. Tady pěkně takhle cvičí. To je bohužel to, co bych byl rád, abyste trošku vzali v potaz. Ona je single, jo? To je takový, měla manžela, nemá manžela. Jo? A teďka, co bude dělat? Sedět doma, dívat se na televizi, tak chodí do fitka. No a já vám ukážu, co dělá v tom fitku. Tohle. Jo? A když si změříte mezi hrudníkem a pánví tenhle ten prostor, já nechci, abyste si všímali vzadu, jak se to roztáhne, ale abyste si všímali tohleto reliefu vepředu, tady. Tady je disk. A když si ten disk vzadu roztáhnete a vepředu si ho zmačknete k sobě, tak to z něj vyteče do toho páteřního kanálu. A když tam je to, ten hist, to poslední místečko, který už moc nedrží, tak si z toho, v té protruze, jo, si uděláte z toho malý vyvolení, si uděláte opravdu nejvíří. A to se jí také podařilo. Vidíte, že tadyhle, když to měříte, tak se to ale pěkně zmačne k sobě, co? To je průšvih. A teďka, když si šáhneme na ty záda, zkuste si dělat sklapovačku jeden a druhý šáhnete na záda a zjistíte, že právě v ten okamžik, když se ten člověk takhle zvyhá, tak tam vzniká obrovský napětí, právě na teda těch přijímačích páteř. No a nebudeme mluvit o tom psoatu, který je hlavní sval pro tu sklapovačku. A to břicho z ní leze ale ven. Ona to břicho má větší. Tak se musíte zeptat, když budete někomu dávat tyhle sklapovačky. Hele, když jsem zdravý, udělám si jich 10, tak se nic nestane. Ale měl bych třeba potom zase to zregenerovat a vytáhnout se kousek nahoru. Tady máme prostě vytažení těla o 2 cm z můru, takže to můžu ještě následně zregenerovat. A když ji budu dělat 200 denně, břicho musí pryč, ale vidíte se, že děláte něco tomu člověku, co musíte taky ale správně nabídnout. Pojď k nám do fitka, budeš mít větší břicho, zatuhlý záda a uděláme ti výřez disku. Teďka se člověk se taky za to zaplatí. No. Aby bylo jasné, co jim vlastně nabízíme, protože mně se zdá, že tohle je opravdu jiné. No. A podívejte se, jaký tam má. To je fitka. To ji udělal její osobní trenér a ona mu za to platí. Takže je to na zakázku a to bych byl rád, kdybyste věděli. Takže paní ale cvičila, vidíte, že navšedala se na pokání. Ten výřez byl úměrně takový středního kalibru, nicméně v tomto černém mraku se schovává tady ten nerv. Vidíte ho tady, že se to osvětlilo. A tady ten nerv bohužel je ustříknutý, takže je tam zánikový syndrom, tomu říkáme zánik citu a pohybu. No. Je to na S1, takže se nepostaví. A tohleto je ta nemoc. Takže teďka jsme právě u toho, že ta nemoc se jmenuje i kondiční trénink. Musíme si dát pozor, co tomu člověku vyvádíme. Samozřejmě tady ty sklapovačky jsou ty nejhorší, že takový ty pomalu tažení už vypadají trošku líp, ale vždycky to skřípne, vždycky ten člověk jde k sobě. Při jakýkoliv druhu sklapovačky, když to bude jo, takový to tadyhle pomaličku, jakoby ze šikma, vidíte, stejně to jde k sobě. Jo? A my potřebujeme nahoru. Když budu mít tento elastický lano, tak je to samý, ale s ní úplně s jiným efektem. Tady směrem dopředu, lopatka, když se pohybuje vpřed, tak je to pilovitý sval, serratus anterior. Ten navazuje hned tady na šikmý břišní svaly. A já, když tomu člověku udělám tenhle pohyb tady, tak to příčko bude pěkně dovnitř. Tady se stane agonista, ty záda budou utlumený a pak tomu ještě protažený. Když to v tomhle vleže, ty záda utlumený nejsou. No. A
bohužel toho člověka tekíme k sobě. Zkracovačky se to měli, no, bude pak krácený. Tady bude delší. Jo? A jestli chci třeba, aby ten náš běžec běhal rychlejš, tak ho potřebuji toho člověka vytáhnout nahoru, protáhnout ho tady, protáhnout nahoře a aby běžel a nemačkal se, aby ten bude byl volný. Ale o tomhle je běhat rychlejší nebude. Takže tohle je chyba. Zase výhřez a zmizel, ale pacient taky skončil v Norsku, mi to poslal potom až asi půl roku potom, co byl u nás na klinice s tímhletím výhřezem. A takže máme, no a vidíte, že ten výhřez je pěkně velký a tady už není. Tady máme pána, to je počítačový expert, to je zase ta druhá varianta těch lidí. To je člověk, který se absolutně nehýbe, jo, sedí u svého počítače, tuhne a tuhne, až tuhne. Jo, a teďka má ty svaly prostě úplně takový jako drátový, jo, nikam to. A teďka bolí samozřejmě. Jo. A my mu se snažíme na velice primitivním programu, protože on není pohybově nadaný, tak radši méně cviků s dobrým provedením a bohužel velkého rozsahu, jo, ale u něj máme další takovou komplikaci a to je tady ta bílá, jo, vrstva v kosti. Tady máte výřez, ten ho bolí nejvíc. Ten výřez třeba i na třech cvicích, že bychom ho čtvrtý nenaučili. Prostě není pohybovitelný, to je bohužel problém. Jo. Taky proto bych potřeboval, aby se třeba toho pohybu zúčastnili děcka v době, kdy ten talent se rozvíjí. To jsou ty čtyřletý, pětiletý, šestiletý, sedmiletý. My radši osvobodíme od tělocviku. Jo. Pro boha, když jsme měli zdravotní tělesnou výchovu ve školách, u nás teda v Čechách, a oni nám ji prostě zrušili. Takže se osvobodí od tělocviku a ty toto nejvíc potřebují, ty na něj nechodí. U vás je to stejný? Prima, jo. Ale tam právě v Německu se na to dal ten rehabilitační sport. On musí chodit. Ale bude chodit na tělocvik handicapovaný. Malá síla, malý pohyb, jo, rozsah pro tebe a ty to zvládneš, ale tak tohle zvládne každý. Takže ono to jde. Když to může dělat někdo s velkým výřezem, tak to může dělat taky někdo, kdo není šikovný, kdo má třeba výhovu a kdo má nejvíční, no tak si sedne a bude tahat půl kila elastického lana, ale nebude takhle hrbatej z toho. Jo. Takže my potřebujeme u těch děcek to rozvíjet. Takže ten člověk celý život necvičil a teď takhle vypadá. A tohle bílý, to je takzvaný módik. Módik je pán, který na to přišel a popsal, a je to útok kosti. Ta kost má v sobě vodu a protože tady, když si sednu, teď se to tlačí do těch kostí, oni jsou tam prostě odtlačený a otejkají, ale ten otok, ta tekutina tam tu kost změkčuje a oni začnou vznikat takový ty nárostky dopředu, ale radši do páteřního kanálu, bude mít zúžený páteřní kanál, tam toho pána jsem ukazoval, že měl, ale to byl výřez, ten se vstřebal a ještě to kostěný, tak je to velice obtížně nějakým způsobem ovlivnitelný a operovat to zase je velice drahá operace, zase nevím, jaký jsou přesně naše ceny, jo, v Německu 30 euro, jo, takže asi mě invalidní. Navíc ty stabilizační šrouby moc nedržejí v těchto měkkých kostech. Takže tohle je komplikace další a kolikrát se nám to teda skrývá, jo, tady je ten jeho výřez, že tam byl a tady se střeba. Takže to, co bylo jednoduché, jsme zvládli a teďka ještě tohle ta kostička, to si ještě chviličku počká. Abychom se dostali taky trošku k tomu sportu, čas mi utíká, tady nemůže zdvihnout pravou nohu od podlahy náš ležař, pan Ondra Bank. Tadyhle má výřez sekvester volný v páteřním kanálu, tady už není. Ten jeho výřez je krásně, je to učebnicová věc, takže on má, tohle je durální vak, to je ta bazilový obal, tady jsou kořeny v tom páteřním kanálu a tohle to celý je vlastně výřez toho disku. Já tam nedošáhnu, takže to ukážu tou myší, jestli na to uvidíte. Tohle je celý takhle vychlípený do toho páteřního kanálu. A tady už vidíme, že je to krásně zarostlé. A jakmile to je
taky taková výchvětka, v tom je díra taková. A tohle je volný sekvestr, tohle bylo tady uprostřed, a teď nám to nateklo sem a tlačí se sem bráníma po stranu. No. Takže tohle je vysunutý, tady je ten volný sekvestr, to je ta měkká tkáň, co byla uprostřed, jako ty proteoglykany, který na se zavážel vodu. A tady je to krásně kulatý a tady je jizva. My jsme to rezonanci udělali tentokrát po 3 měsících, protože já ho do toho pošlu na sport nebo na smrt. A na smrt ne, jo. On pojede 130 za hodinu, dělá 10-metrový skoky na té ledové sezdovce a když to nebude plně zahojený jizvou, tak skočí, dopadne, ten dopad to tam vylítne, ochrne a s obochnutou nohou letí do lesa a prostě co z něj zbyde, to z něj zbyde. No. Takže nemůžeme si tady to riziko nést, no, a tak jsme tu rezonanci dělali a vidíme, že se to dá zvolit taky za 3 měsíce. Takže máme mnohem rychlejší program, ale zase je mladý kluk, je 24. Druhá věc je nesmírně ochotný spolupracovat. Jo, za prvé je pilnej a za druhý nedělá žádný jiný věci, než jsme si přál. A to je důležité, že si na něm můžeme potom, jo, tady vidíte jenom tu děvku takhle znárodněnou, tady je ten volný sekvestr, který z toho vylít a tady to je úplně vstřebaný. A teďka ten program, teda ještě je to tady v tom dolním segmentu, vidět zase ten sekvestr, to, co vyteklo z toho disku, a tady je to pěkný kulat. My si ho vememe a takhle si ho pěkně promasírujeme. Ta pravomoc tohle dělat jsem vyšší slovy, nikoli skutky. Takže vy mu uvolňujete sval, jo, který tady je v napětí. Když to budete dělat jako vysokoškolsky vzdělaný profesor tělocviku nebo trenér a nazvete to cílená anatomická masáž s uvolněním a protažením, to můžete dělat, když máte laserský kurz. A teďka, když budete léčit a pevízet disku, tak se dostáváte do problémů. Teďka záleží, co říkáte. V podstatě, že jo? Jo? Protože výřezy disku má spousta lidí, aniž by měli rezonanci. A nikdo ani o tom neví. On je prostě něco bolí. To nemusí dělat zájem. A ty metody, tyhle ty techniky jsou ale velice opatrné. My to táhneme pomaličku, podaloučku, to natahujeme. A když to bolí, tak se tam tak dál nejdeme. To není škup, to není manipulace. Jo? Takže já jedu na bezpečnost, jsem nikomu nikdy v životě neublížil tady tím způsobem. Jo? A je to pomalý tah, který ale uvolníme ty svaly, které jich volně počkají v sobě. A stejně bych řekl, že nám zase patří do té medicíny ta akutní fáze, to znamená, kdy to do té nohy jde, kdy ta noha se špatně hýbe, ale kdo to bude s tím dělat dál? Medicína prostě má pár setkání a končí. Jo? A zase ten člověk by měl přijít, my jsme měli vám vlastně do fitka a tam by se mělo dávaně regenerovat nebo do centru vrcholového sportu a místo, aby ten masér ho takhle jako tam škrtal po zádech v leže, když toho člověka máte v leže a pěkně mu takhle namasírujete záda, jako v podstatě takhle mačkáte k sobě, to si budeme namlouvat. Já když ho mám na boku, jo, takhle si udělám ten výřez a podržím si to, to můžu docela krásně roztáhnout a když to nebude prasklý, tak to můžeme nádherně regenerovat. Takže to může být regenerační procedura, že, která do toho sportu patří. A my potřebujeme, my vám vyřešíme tu akutní fázi, pošlete k Votínovi, on má krásný rehabilitační centrum tady v Bratislavě, ale on taky má nějakou možnost, ten člověk taky prostě taky něco je schopen časově zvládnout a rychle bude jezdit tam a tam a tam. Vy si ho můžete promasírovat, protáhnout a zacvičit. Jo? A já si myslím, že by vám patřily ty stavy prostě chronické. Ta medicína stejně tomu člověku staršímu, jo? Tam byl, já nevím, 10krát končí a teďka co dál? Nic. Přichoslaví zádokový, že jo? Jo, on potřebuje adekvátní pohybový program. Takže natáhneme, teďka jdeme přímo na ten jeho disk, který je poškozen tady a ten se snažím, a to se dá roztáhnout až 8 cm od sebe, nejdřív o půl a potom, a teďka jdeme cvičit. A teď už máte lopatka, břiško, zadeček a kde je hlava? Vepředu. Takže já chci tu hlavu do osy, protože když ta hlava nebude v ose, tak je to špatně. Jo? Osový postavení hlavy je nesmírně důležitý, že na zádech máme tady. A když je ten člověk
negativní faktory, které přetěžují než naši páteř, a ty negativní faktory budete odstraňovat, a to můžete. Proto máte ty školy, proto to máte dělat. Takže když se na něj podíváte, tak řeknete, hele Ondro, ten pectoralis, ten je, ale mě nevadí, že je velký, mě vadí, že je tak tuhý, že ho nepustí dozadu. Jo? Může si dělat pectoralis, a já říkám, hele, ty to potřebuješ na lyžování. Říkám, ne, tak proč to děláš? Jako, to ti zabránilo možnosti zapojovat břišní svaly, ty tedy myslíš, a tvůj trenér ti vlastně sebral možnost regenerovat. Aha, a co ta hlava? No tady je kýmač, jo, tady jsou přední skleny a ona tam jde zastrčit. Ale to je svalová disbalance, proboha, to jsou zkrácené svaly. Takže už vidíme, že má jeden negativní faktor a ten mi můžete odstranit, protože je tady. On má výřez tady. Chápete to? Jo, my můžeme spolupracovat hned prakticky od začátku. Jo, jestli ho třeba na 14 dní, už může ne je dohromady, ale mu nepůžete dát čipku na záda a dělat zase dřepy jako předtím. To nejde. Jo? A už máme ale to hezký bříško, jo? Takže protáhnu záda, zastabilizuji bříško a teď budeme bojovat o ty prsíčka a o tu hlavu, ale ten spirální řetězec tam je, protáhni záda a teďka já chci tady tu sílu, ale on ji má nahoře. On moncoval tím železným strojem tak dlouho s tou upěrkou, až jsem udělal tenhle, ale když je upěrka tady, tak se nikdy nedostanete sem. S tou gumou já se tam dostanu. Jo, takže já potřebuji, jestli ten na tom stroji někdo bude sedět, tak dáte pozor, aby to nedělal takhle blbě, aby ten člověk si to udělal správně, on se to dá chytit taky třeba takhle i takhle, že jo, a takhle to bude o trošku lepší, ta dolní fixace bude líp dosažená, a teď už chceme povolit ten horní sval, aby nás to pustilo tady do toho řetězce, který tady potřebujeme zaktivovat. Ta znalost těch svalových propojení nám dává možnost udělat to jiný pohodový plán, než byl doposud aplikovat. No a teď jdeme do bočního tahu, takhle to vypadá tenco. A on tady drží. To jsou zase ty zkrácené prsní svaly. Takže Žižko tam dostal, zaplať mámu, jo, ale může to být všechno mnohem a mnohem lepší. Tady zase to bříško, to je nejlepší, vlastně tam, když mám kubnou záje, tady si přitáhnu a tím nejlepší protáhnu přední skupinu. Takže tady už řešíme ten horní problém a teď jdeme na ten dolní, to znamená protáhnout ty obyva čekyče. Zase vidíte, je to naše jednička, je to náš reprezentant, jo. Ale správná extenze u člověka je dozadu 30 cm, bez pohnutí do lordózy. On je na nule. Když si vedete ucho, trochanter a to je nula. Kdo ho trénuje se to? Kdo za to může? Teď to je nejhorší handicap pro přetížení bederní páteře zkrácený flexor. Jo, když jede, tak je tady já vím, ale když chodí, tak každý krok mu tu páteř mačká k sobě. A proto má ten výřez. No, a já bych byl rád, kdybyste věděli, že to přetížení páteře se na některý jenom bolí. A nebo ten pozdější výřez je proto, že máme hlavu vepředu, zkrácený tu přední skupinu šíje, že máme zkrácený prsní svaly, že máme zatuhlý záda, že máme zkrácený flexoriky, a že máme oslovený zadní břicho a mezilopatkový svaly. A to všechno ale patří do kondičního tréninku a je důležitý tady ty parametry měřit. Tak zase, když vezmete knížku a podíváte se dozadu, a to je právě ta nabídka těch bakalářských prací, abyste vzali metr krejčovský a začali měřit tady, jo, je. Jak se, kde se měří, a tady je ta tabulka, do které se to zapíše. Jo, a měřím si ucho a akromion, jo, takže okolec nebo rameno. Prostě. A je to, teď se tady při tom cvičení nebo při půzi musíme se dostat do prodloužení, aspoň o 30 minut. A nebo se dostaneme do zmáčku. Ale vidíte, že ten krk asi bude trpět. Rameno je mít fyziologický pozici. Tady to rameno bude trpět, bude prostě i bolet. Jo. A kolik lidí bolí. Jo. A, takže máme tohleto. Máme schopnost taky měřit po podpasu. A když udělám ten pohyb dobře, tak se mi to břiško stáhne.
Jo? Máme možnost měřit tu extenzi v kyčli a máme parametry, z kterých vycházíme a pacienta něco bolí nebo nám už pomalu běhá, aby jsme zjistili, když to protáhneme, tak nám ty lidi běhají rychleji. A proč bychom to neudělali? Teď jste viděli, že fotbalisti jsou zkrácený. Oni běhají totiž, jo, zase musím, tam jste na mě viděli, správný fotbalista neběhá extenzi, on běhá ve flexi. Je to tak? Jo? No ale pak se divíme, že pacient má železný kyčel 70 a fotbalisti a už na 30. No to protože má zkrácený ohybače kyčle a musíme tý artroze kyčle říkat, vás major, protože on, když dělá ten pohyb, tak si tam obrovskou silou zpé ten kyčel do toho a se tábla do té jamky, no a ta síla to tam prostě pokazí, no. Takže ty diagnózy číselný nejsou příliš dobrá věc, jo, protože oni nám neříkají příčinu, říkají bolí záda, bolí kyčel, ale neříkají proč, máš krásný psoch. To se dá měřit centimetrem. A potřebujeme tedy tu spolupráci, jo, doktor, fyzioterapeut, trenér, masér, dohromady. Jsou země, kde to tak funguje. Třeba v Americe, když jsem byl v Kalifornii, tam jsou řetězce, obrovský řetězce, fitness center, kde je ten chiropraktik, což je vlastně jakoby lékař, kde on má rengen, on dělá tu diagnózu, má maséra, který to rozmasíruje a máme skupinové cvičení nebo individuální, má tam trenér. Jo? Takže a je to všechno pod jednou střechou, zaplatí si na rok tam pobyt a jo, dostane kartu a tam to můžeme zlepšit. Ale jak to začneme posílat po různých budovách, no, a ten pacient vlastně neví, z kapecí skočil, tak to nefunguje. A tohle bychom potřebovali mít pod jednou střechou nejlépe. No, teď mám cviky do rotace s těma dolníma končetinami. Raz, dva, raz, dva. Tohle si nemůžu dovolit pochutního pacienta v žádném případě. Já se musím zase sledovat. Takže z začátku mě bude vytahovat nahoru. Takže ten postup, jo, je takový, že nejdřív potřebujeme čistou trakci a pro boha žádný lomcování. Ten člověk v podstatě při tom cvičení se jenom smí takhle zvyšovat nahoru. Jo? A ani mu nemůžeme dopřát protažení těch zad, když bychom rádi, protože už by ho to zase trošku mačkalo vepředu k sobě. Takže já ho můžu tahat jenom nahoru. Později už děláme tahovačky, protože to do té nohy nejde a nebolí, zánik tam není a já si můžu na něm dovolit už to protažení. Ale postupně dál můžeme ho dovést do rotace. Tady máme taky rotatores, jeho semifinále s modifidí. A ta rotační složka umožňuje, že v tom páteřním kanálu ten pevný vazelový obal v podstatě tam rotuje a jako když kominík vymětá komíny, tak se ten sekvestr, který už ale má tu jizvu, tam musí mít tu jizvičku, tak mu to tam, všechno, co tam nebylo, rozemele a makrofágy to sežerou, protože je to cizí těleso. Ty protoglykany v páteřním kanálu jsou cizí těleso a jsou imunitním systémem odbourány. A tak se nám to tam vyčistí. Ale tyhle ty rotační cviky, kdy je budeme udělat, za prvé to nebolí, za druhý hejbu všim na noze a za třetí mám zapojený břicho a pak je strašně důležitý, že dřív než si to dovolím, tak musím mít tu inhibici na zádech. Jo? Když tam bude takhle tuhej, tak já s ním rotovat nesmím. Já ho musím nejdřív vytáhnout nahoru a pak se s ním budu potáčet. Jo? Takže to má pravidla hry a rozvíjí se to. Takže ty rotační cviky, které jsou vlastně nejlepší, v té první fázi by mu ublížily, v té poslední, když je neuděláme, tak ho nebudeme mít plně zdravýho. Jo? Má to rozvoj. Jo? A my nemůžeme mít nějaké rigidní recepty na to. Já musím zvážit, jestli ten můj klient, jo, je pilný jako tady, dělal to všechno, byl u nás 3 hodiny, jsme s ním takhle natahovali, cvičili a on ještě mezi tím si taky docvičoval a pak prostě na tom jel 5 hodin denně, když už byl trošku lepší, 3 měsíce, za 3 měsíce jel do Chile a začal jezdit ty sjezdy, protože mu řekli, že si 4. měsíc nebude jezdit sjezdy v Chile v letní sezóně, takže prostě tam pojede někdo jiný a jemu už nikdo neprojel, že neudělá, jo, že jezdí kombinace.
No a to někdo musí zaplatit, jo? To jsou tréninkové lyže a závodní lyže a to prostě je obrovské investice do mě. Jestli nemá perspektivu, to končí. A vy dostanete takového sportovce, ale ten druhý talent u nás není. Jestli on nebude, tak nikdo jiný už se tam na ten světový pohár nedostane. Takže my ho tam musíme dostat. Samozřejmě, že budeme potom umět cvičit ty nohy, aby prostě byl schopen na jedný a na druhý. A pak už to začne být trošku dynamičtější, celý ten program. A ze všech světových stran ho musíme trošku povol a zavést. Rychlý nástup stabilizačních svalů, to je v kotníku, v kolení, ve všech těch kloubech teďka. Jo? A ze všech stran ten člověk prostě musí rychle zastavit, to je u těch fotbalů strašně důležitý třeba, že on běží, zastaví a jede dál. Jestli ten sval nepodrží, tak ten to koleno udělá sem tam a máte meniskus, střížený vazy, teď to ty fotbalisti na to odchází. No a potom si tu gumu. Jo, musíte zase, ten Ondra mi říká, doktore, dobrý, ale už mi to nebolí. A teď já musím zase do fitka na železa, protože dál, jako, jak já si asi mám teďka, jo, dál trénovat, tak jde s těma gumama, když to má sílu skoro nic. Říkám, hele, přivážeš si takhle dvě, prdluška už tam není, jo, dáš si dvě gumy na ruku, no a jedeme, natáhni to kam až to půjde, jo, říká, že jdeš do zatáčky, asi potřebuješ tohle. A teď si tady, když si šáhneme, tak víc už ty svaly nenapnu, je tam maximum. Jo, jestli chcete, tak ještě máme silnější. Jo, takže já musím dostat do maximální síly na té boční břišní stěně, že on tam pojede v té zatáčce a teďka to tam musí udržet, že jo. Jo, takže ten člověk prostě pojede tohle a když to má, tak jde do toho bočního tahu a už tam dává do toho maximální síly, vy akorát musíte zvážit, kdy ho tam do toho pustíte, že jo? A samozřejmě to může být taky kondiční program u zdravého člověka. No a teďka máme ještě další problém, že on potřebuje ty nohy, že jo? A teďka obvyklý způsob, jak to děláme, je tak, že zase takhle dám sobě a já mám rád osu, takže nemám rád tohle, protože všechny osy budou napnutý záda, takže půjde dolů a zvedne se nahoru, dolů a nahoru. A to je můj argument, jak mu udělat nohy a nemusí mít 120 kg za krkem. Dobře, vůbec ne. Takže můžeme nahradit to stlačování takovýmhle způsobem. No a on se na ně takhle zase říká, tak tady už byl ortoped třikrát v tomhle koleni. Jo? A mám meniskus a nějaký vás a jsem tam taky bůra. No, tady mi to tak úplně nevychází, tak jsme mu dali prostě ty gumy a místo toho dřepu šel do, jo, s těma gumama nahoru zase. A to už to koleno zase sneslo. Tak jsme našli cestu a chci jenom ukázat, že je to člověk, který prakticky, kdyby byl řešený jiným způsobem, asi tak rychle bychom ho nedostali do kupy, jestli mu to někdo otoperuje, ten disk za 3 měsíce nebude fit. Takže ta sezona by odpadla a příští sezon pojede někdo jiný. Jo? A já si myslím, že je to škoda, protože je to talent. A tady jede ty stepy nahoru, tady je ze skopce a na olympiádě za rok byl pátý. Pitbull byl třetí, jo, ono tak jezdí po Formule 1 furt někdy dál a dál. Jo, takže je schopen zajet, když mu to dobře vychází v první desítce světový, tu kombinaci, když spadnu v Americe, tak už se zase na kostičky, jo, když zase sbírají. Ale prostě to riziko tam je u tohoto sportu. Ale v každém případě on od té naší léčby do tohoto výsledku nikdy nebyl už na fitnessovém stroji. Všechno jsme šli to s tím elastickým hlavem. I ty nohy, i ty ruce. Jo, tam prostě tím si můžete vymýšlet, co chcete. Jo. Jestli na tom člověku vypnete, že chcete biceps, tak mu uděláte biceps. A jestli chcete triceps, tak mu uděláte triceps. A jestli chcete tady udělat ruku, tak můžete dělat flexory, a když to otočíte, tak uděláte extenzory. Jo? Takže jo, zase takový ty pohyby u hrudníku, u těch sportů, kteří to vyžadují, u každého to potřebují
by nám ten člověk mohl dýchat, aby tady nebyl takhle zmaškutý, jste asi dobrý pro každý sport. Takže jenom, že to jde, že je to kondiční trénink a že léčba a kondiční trénink používá úplně ty samé cviky, jenom se tam mění, jo, ta modifikace se stojí na jedné noze, ty cvičení síla, takže můžeme, jo, další výřez třeba. Takže tohle je asi hlavní princip, který je tah dozadu, který vás aktivuje příčku. A vzniká stlaková síla, která regeneruje a je lepší regenerovat touhle cestou, než řešit ty už konkrétní potom problémy zdravotní. Takže zase lopatka do dolní fixace, když nám to zabere sem, vztahuje se na pas, ten střemlaď páteř uvolňuje a ten člověk se vytahuje nahoru. A takhle jsem tam trošku ještě namaloval, ten řetěz, to bylo jasný, kudy to běží, ale podstatně je to pod to dolní bříško přes to propojení svalů, že dostaneme do funkce a můžeme měřit dužení pasu. Můžete změřit teda ten vzdálenost mezi uchem a ramenem, která se bude vzdalovat. Takže to je takový to téma asi, co jsem se taky jako v rychlosti dozvěděl, že mám přednést. Nicméně taková věc, naštěstí máme ještě čas, a tak asi to nejdůležitější, co se nám podařilo během času ukázat, je, ještě jestli teda půl hodinky vydržíte, tak je vlastně anatomie tedy těch solových řetězců. Můžete se podívat pod titul Myers třeba, kteří o takové věci mluví, ale najdete tam ty střimovače, ty vertikály, tohle tam nejde. Ale nenajdete tam tohle, co vám ukazuje. Já si myslím, že se nám podařilo přece jenom se dostat v té vědě těch anatomických řetězců a jejich funkce mnohem dál, než je momentálně na světě známo. A díky tomu, že máme jasno ve všech tady těch liních, tak dokážeme je taky cvičit a používat pro sport nebo pro léčbu. A vy můžete právě utělat být důležitým, důležitou nebo nejdůležitější součástkou, že někdo s nima bude cvičit rok a nikdo jiný než vy. Jo? Tak když s nima cvičím, tak když to znám, tak můžu něco konkrétního kontrolovat. A tady, když budete cvičit tenhle boční tah, tak se bude vytvářet na těch zádech propojení, jehož nejdůležitější součástkou bude propojení hrudníku s pánví, že v tomhle místě na té kostře není nic jiného než oblíkus externus abdominis a pod ním internus abdominis. Jo, tak je to nejdůležitější mísval. Tady potom tohle ta síla dál se potáhne od pánvidou na pascí látu a tady už máme to vlastně, jak to je. To znamená latissimus, máme trapezius, tady máte trn, rotatores, rotační svaly, příční výběžek, levatores, postáru, zvedače, vyber mezižeberní svaly, interkostales externí a tady jednou externus abdominis, jehož síla dál se přináší po pasci a látě, to znamená, když ten člověk jde, tak nám tímhle způsobem zastabilizuje a ta jeho pán bude rovná. Vy jste viděli, prostě budete na radikační kliniku, kde učím kurz a tam ráno na snídani jde věci z pacientů s těma dvouma holema a takhle se tam kolejbají, protože tyhle svaly nemají, ale nikdo to neřeší. A oni budou domů, jo, s tím železným kyčlem, s tím, že ta fuze je naprosto chybná, jo, když mají nějakou tuhůl, takhle si mačkají krk, takhle si chytějí rameno, takhle si mučejí záda, mají tři diagnozy navíc, platí špatně vlastně naučený fuzi a nikdo to dál už řešit nebude. Skončil měsíc, pojištěno neplatí, stranou končíme. V Německu dostanou ještě rok toho rehabilitačního sportu. A to dělají ale učitelé tělocviku nebo trenéři, trenér, tam je sportterapeut, pětileté vzdělávací tedy, jo, studium. Ale může každý, kdo tu školu má, se do toho prostě, jo, dostat zase přes nějaký ten kurz.
Takže tohle to je řetězec, který tadyhle nám spojuje ten hrudník s pánem. Nemáme moc času to tady rozebírat, mám 4denní kurz svalové řetězce, ale ten neuděláme teďka za 5 minut. Latissimus A. A kolik si myslíte, že je skolioz populace? Asi tak. 25. Lidi, kteří o tom ani nevědí, protože dětský lékař vůbec neví, co je to skolioza a nediagnostiky, tak máme až kolem 20%, 25% skoliotického držení, který má, je menší nebo větší. Vy si to člověka předkloníte a on vám udělá to, vystrčí hrn a tady se zmačne, protože vlevo má nutnoty paravertebrální val a on se stahuje tím, zatímco vpravo se rozvíjí. Kdyby ten dětský doktor při té roční kontrole udělal s těma dětma tohle, dal jim ta vodová a zjistil, že tady je rozdíl mezi těma 2 cm a poslal to na rengen a potom odborníkům, nejlépe na rehabilitaci, že ortoped mu stejně dá plastový korzet. Myslíte si, že plastový korzet posiluje mezilopatkové svaly? Ale dostane ho každý chudák, co má skoliózu. Ale ona, ta Beata, nemá jediný sval mezi lopatkama. Tam je kus ta kůže. Nic víc tam není. Ona potřebuje svaly mezi lopatkama. A já když vidím, její hlavní problém je, jeden tady nemá svaly mezi lopatkama, druhý pravá břišní stěna kompletně selhala. Tady není žádná stabilizace. A když si uděláte rezonanci, tak to vidíte. Ta levá stěna břišní je dobrá, ta pravá je ale někdo ji tady takhle stavuje k sobě, aby ta páteř nemohla stavovat, zase je to ten psos. Takže potřebujeme tady uvolnit, na zádech samozřejmě taky, nevím, jak je to na půdí, ale tohle místo potřebuji posílit. A když ten řetězec znám, tak si ho naplánuju, na bátu, to se takhle naplánuje, to vyšlo celkem dobře, a pak na ní musíte rok dřít, aby se jí stalo tohleto. A ona to břicho tam dostane. Vy musíte s tou lopatkou stále do toho směru jít, uvolňovat ty svaly kolem páteře, ale ta medicína opravdu jí nemůže pomoct. Nemáme na to prostředky, to pojišťovny to nedají a ty rodiče taky nemají, jo, nebo miliony. My potřebujeme speciální školy pro skoliózy a už jich pár začíná fungovat, protože ty děcka potřebují po 2 hodinách, je to stejně šíleně bolí. Oni už tam dál v tom sedět nemůžou, protože se tam mačkají. A teďka potřebujeme dát jim třeba 1 hodinu volou, přestávku 2 hodinu a zasvědčit s ním. 4 hodinky. Jo? A když nemá výřez disku, tak můžete poměrně měkoučkým takovým programem, jo? A oni se trošičku za chvilku se naučí a můžete si je protáhnout a tady protáhnout a zastabilizovat a tady. A vždycky to tam půjde mezi ty lopatky, vždycky tady bude mít to bříško. Jo? A pak zase ty ohýbače toho kyčle taky to trošku protáhnu tady a pak si protáhnu ty záda a ty hamstringy taky k tomu. Jo? A pak, a kdyby tohle to se, když tam udělá všechno opakování, tak to má také být hotový. Takže bychom jednou takhle prostě mohli přerušit to studium, na chvilku si tam dát tělocvik, třeba si to dát na 10 minut, trošku se projdete po dvoře a jedeme dál děti. Ale oni potřebují každý dostat hodinu tělocviku, aby jsme jich nadělali svaly, ona žádný nemá. Taky ten zadek tam vůbec není. A já potřebuju, aby ta škola měla tohle ten program v sobě, že ty děti naložit vode starateľom, kdo bude jezdit, kdo bude platit škola, až to skončí, tam se tam dá třeba po 2 hodinách malou hrstvičku a dokonce bude hodinové cvičení ve skupině a to bude může být ještě individuální plán. Je otázka, jestli to někdo chce platit nebo ne. Třeba rodiče si rádi zaplatit 2 hodiny individuální, rozmasírovat, protáhnout, upravit ty cviky, než aby to dítě naložili, jeli, čekali, říkali, co tam někdo se bude napravovat. To lepší udělá ve škole, tam ten fyzioterapeut může docházet a může to být třeba placená služba, když to nechce platit. V Německu jsem automaticky 36krát opakovanou rehabilitaci, protože já tam nemám v hlavě normální stereotyp. Jo?
ten stereotyp kůze, který je normální a má ten skřížený pohybový vzor, tenhle ten, tam centrálně nikdy nebyl. To je dětská mozková obrna, která nemá centrální vzor kůze, a když budete při kůzi a má pravou skoliózu, tak se vytáhne nahoru, otočí se doleva, ne? A když uděláte to pravou lopatkou pohyb dopředu a nahoru, tak tu skoliózu uděláte ještě větší a tady ještě potvrdíte. Oni si dělají při chůzi, ale to neví od tobe, protože oni jim dají korzet a ti a vyfotějí ještě jednou problém. Takže s těmi ortopedama zase úplně kamarádi nejsme, že oni na ně nemají čas. V Německu, jo, kde teda nejvíc se mi daří něco dělat, jo, že u nás je to takový trošičku problematičtější, tak tam má ortoped na pacienta 1,36 minuty. Chápete, že on asi zváží, jestli ta Beata potřebuje trapezius, latissimus, rotatoris, levatoris, kustavit, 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 maximus, volný, erectorus, spine. Chápete, že ona to nemá čas, ani to neřeší, on to ani neví. Tak dá korzet, ale on ji ještě víc oslabí. Až ní ten korzet sundáte, tak ona ještě víc spadne do té křivky. Takže ten momentální koncept pro léčbu skoliózy je nefunkční. Tadyhle u té paní máte druhou zase aplikaci, vidíte tadyhle to bříško, že tam absolutně nefunguje. Má zkrácený ty ohýbače, to je typická pacientka s výčelním kloubem. Jeden železný, druhý budeme operovat, protože už má čtvrtý stupeň artrózy. Posadíme a bůček spevníme. Tady vytáhneme nahoru, tady ten bůček má už. Jo? Sport, jo? Bůček to je odborný návrh pro malý bok. Tak, a tady máme ten boční tak zase se to spevní, táhne to dolů a teď už děláme nákrok. To všechno v její věkové kategorii kolem těch 70 a s tímhle tím handicapem jeden artrotický, druhý železný tyčel se krásně dá cvičit. A tyhle ty programy naplnily německá fitness centra, protože ty lidi prostě můžou chodit dopoledne, odpoledne a teprve do pěti vyšíme ceny, aby tam nechodili. Tam už máme zase tu klientelu, která chodí z zaměstnání. No, ale tam to platí pojišťovna a je tam 15 lidí ve skupině, 5,50 euro za jedno, 75 euro na hodinu. A to se dá dělat. Ne? To jste chtěli. Dobře. Jo? Takže tady máme výchozí a tohleto je ta situace jeden týden poté v intenzivním programu 3 hodiny denně. Je to masírování, protahování a cvičení. A my můžeme trošku nastartovat, ale teď někdo bude muset cvičit dál. A my rádi posíláme tam, kde bydlí. A když absolvujete zase naše kurzy, kdybyste nám ho chtěli, jo, takže tady s panem Fortinem děláme teďka 2 dny ruku. Karpální nám tady bolí a to rameno, to už tam hraje roli. Navazujeme na kurzy, které byly předchozí, on má tam řadu kurzů letos na to naučit ty cviky a pochopit tady ty spojení anatomické. A v sobotu neděli, kdybyste nevěděli, co dělat, tak děláme sport, aplikace pro sport, kondiční program a taky ta kompenzace některých těch jednostranných vytížení k tomu sportu. No, jinak skládám vlastně, bohužel jsem ještě nevydal svoji sbírku, jednou k tomu dojde pravděpodobně po mé smrti a tady ta paní, když takhle vidí, tak ji inspiruje k veršům omezené pohyby kolem pasů záhyby. Má to druhou stopu, budu šťastná zase, až zeštíhlím pase. Ještě máme tu paní Pavlovskou u nás, takovou tu skoutu, ale ta říká, chceš být štíhlá pase, nože jako prase. Tohle lidi je jenom stabilizační, ale my máme ještě tady ne, a to je asi ta nejnutější, jinak máme těch řetězců 50 a postupně v těch kurzech máme 10 kurzů po 4 dnech, nebo se to dělí na týdenní celky. A tam tady to probíráme. Nejdůležitější je tedy spoj mezi hrudníkem a pánví, kde opravdu kromě svalů nic jiného není. My toho člověka potřebujeme stáhnout, využít ho v tom pase, vytáhnout nahoru. Takže tady máme jenom ty nejdůležitější svaly, latissimus, trapezius, šikmé svaly břišní. A jdeme s
si na to namaloval ten řetězec, to znamená, že latissimus, šikmé svaly, gluteus a ty šikmé svaly by měly toho člověka stáhnout. Je to zase, to je celkový korzet, vidíte, že nemá chybu, že tam nemá mezeru a to teďka zkoumá A, buk máme B, jdeme do té spirály. Také vidíte, že máme tam teda ten SM systém stabilizace a mobilizace, ale také spirální stabilizace, tenhle ten pojem razíme teďka poslední dobou víc, protože ta spirála je to, co na světě nikdo nepochopil, nepoužívá, ale to je to hlavní. To je to, co léčí, to, co dává tomu sportovci zlepšený sportovní výkon. Takže to je latissimus, trn a ty rotátores, levátores, jo, a teď ale vidíme, že opravdu tady máte prostě ty svaličky takhle napojený na ten pohyb a že je to opravdová anatomická struktura, že ty vlákna jsou ale trošičku takový vějřovitý, takže když je budu cvičit, a v různých směrech, tak se mi to bude napojovat a vždycky mám šanci s tím člověkem něco dělat. Když máte ten železný strop, tak tam děláte jenom jeden kruh a mezi tím nahoře pod tím nic, jo. A je to prostě zase vyhledení třeba svalový disbalanci v tom svalu vlastním, jo. Takže my potřebujeme celou tu škálu toho pohybu. Tady máte právě ten inkluze z hora, který přinese trapezius, a k tomu se přidá latissimus, ale oba pak táhnou tu sílu dál. Jo, takže my potřebujeme s tím cvikem pracovat tak, že v začátku děláte jenom, aby se tam pro Boha něco stalo. Postupně přidáte sílu, ale pak budete třeba nahoru a budete mít šikmější ten tah, budete níž, zase to bude horizontálnější, ale nakonec toho uděláte to rozhýbání toho hrudníku, aby se ten člověk plně mobilizoval a aby měl tu pohyblivost, kterou ten život i sport používá, kterou bohužel nám bereme i na školách těm dětem tím zdravým způsobem život. Takže A linie, B linie, ty jsou asi nejdůležitější. A tadyhle ještě máme zase tu možnost pohybovat se vpřed, tady teda je to, jste viděli ten pilovitý sval, to znamená hypomediale scapulae a tady nám jde prahudník a na to ale jasně anatomicky navazuje obliku sexternus abdominis, ten šikmý sval říší. Takže buď to se tam dostávám na tuhle směru pohybem dozadu a teď se to dostane do břicho a já taky pohybem dopředu. A když jdete, co děláte? Pohyb dozadu a je to jeden směr, ale děláte pohyb dopředu. A ty dva směry, ty dvě síly se tam sečtou na tom člověku. Takže máme možnost potom vytvářet ten skřížený pohybový vzor úře se správnou stabilizací. No a tady máme teda možnost to příško zpevnit, vyleze nám to ven tady a teďka jdeme dál na oblast toho přechodu přes pár na gluteus maximus. Já bych byl rád, kdyby přece jenom anatomové mě věnovali pozornost a zjistili, že existují struktury, o kterých nevím. Oblikus internus, abdominis, šikmý sval tvrdí, že končí na krista iliaka. Ale podívejte se, že je tady šlacha, která to táhne dál na gluteus maximus. Ale tohle v těch kreslených anatomických atlasech tam to nenajdete. Až ten Rohenio Košis, který jsme si dovolením autorů tohleto odtěli, tak nám ukazuje, že prostě tady v té oblasti ta šlacha prostě je a tím nám to umožňuje si všimnout, že ten gluteus je aktivován dál, že to je jeden funkční celek, který zapnete na jedno. Prostě tady je ta síla, tady je tady a tady taky. Ale jak se tam dostalo? Touhle cestou. Takže tadyhle v tom místě je anatomický spoj, který nám to tam táhne, má vazivou strukturu. A teď už máme ten řetězec takhle plnohodnotný. Přes gluteus se dostaneme dolů, obepneme to těličko, stáhneme ho. Jo, někdo nám tvrdí, že by snad se měl aktivovat transversus abdominis. To je blbost. Podívejte se. Vidíte to milimetr, tohle je transversus bocencem, tohle je síla. Ty šikmý svaly, ty vás vyhnou, ten transversus takový, jak to má.
probírat. Je to vysoce malý, strukturálně nevýznamný sval, který vás nikdy do té trakce nedostane, takže ne. Fascia lata tibialis anterior. Fascia lata tibialis anterior. Obrovská anatomická chyba je v každém atlase, v obrazu i v textu. Tam se tvrdí, podívejte, že fascia lata končí na epicondylus lateralis, to jsem se učil, zemní epicondylus, ale je to blbost. Tam je jenom jedna čtvrtina vlákem přichycená a ta tři čtvrtě běží dolů a pod názvem tibialis anterior končí dole na klembě nožní. A teď tadyhle v tom místě se dostaneme a uděláme klembu nožní. A tady, jo, takže teď najednou vidíme, že ta klemba nožní nikdy nevznikne sbíráním kapesničků. Zatím se to stále sbírá, takhle sbírají kapesničky. Ale ona, ta klemba nožní, vzniká kompletním tím svalovým řetězcem a právě tím, že ten člověk na sebe navine fuhle tu spirální stabilizaci a dole potom fascia lata tibialis anterior vznikne tato nazvedávačka středu nohy, tak vznikne klemba nožní a ta vznikne ale jenom tehdy, když máte osové postavení extenční pohybový vzor z dolní fixací lopatky. Teď. Teď mám stabilní nohu a teď si na to můžu běhat, skákat, jo, ono se z toho můžete i odrazit. A tohle je veliký argument pro, samozřejmě klembu nožní, ale a další deformity, jako je halus, ty křivý palce, ale hlavně pro sport. Takže jestli tohleto chápeme, takže už v těch řetězců řešíme to, že je to zaprvé přirozená stabilizace. Je to trénovatelné, má to anatomickou strukturu a má to klinické využití pro pacienty a má to využití pro sport. Když se podíváte, jak vypadá disk, vidíte na něm nějaký spoje ze zhora dolů, přímé svaly břišní, tam nic takového není. To jsou šipy. Ten člověk, jak chodí a rotuje hrudníkem proti páry, tak má rotační pohyby a na tom člověku vidíte záda, gluteus a tady v prokumbální fascii zase jsou na bazilový plátně, který ten latissimus pojí z těch gluteus, ale nebo se to jednou otočí a zase to na ten gluteus. A tohle je struktura toho disku. Když se na to podíváte, jo, tyhle ty linie takhle rovou nejsou náhodou stejné jako na těch našich svalech. A když se na to podíváte ze předu, zase ty šikmý svaly břišní a tyhle ty vazivové struktury toho disku, to je to tež. Ten člověk, jestli chce mít zdravý disky, tak bude muset chodit s tou rotací, kterou mu udělají ty šikmý břišní svaly, bude tam muset mít ten rotor, bude muset dolní fixaci a pak bude mít zdravý disky. A jestli ho tak budu trénovat, jo, v rehabilitačním sportu, léčebné tělesné výchově nebo ve sportu, tak bude zdravé. A když ho tak nebudu trénovat, tak bude nemocné. No, čas utíká. Už mi tam moc nedívá, pokusím se závěru to dělám tak jako skrnout. Až budete mít vašeho sportovce, zkuste zajít k nám na kurz 1, kde děláme hlavně principy a cviky. Dál nemusí. Ale po tom, co jsem vám řekl, byste měli pochopit, že tenhle chudák, který udělali ty pectoralis a ty horní trapézy, je asi, kdyby z toho otočili, tak hlavně nemá nic mezi lopatkami. A teďka má hodně silný nohy, protože si je musel udělat. A tenhle ten chlapec z Jamajky nemá ten válečný trapez, co mu udělali v tom fitku, tady v tom Žukovi. Ono nemá. On nemá ani tak skvělé a velké pectoralisy. On má ale na zádech svaly, protože o ty pectoralisy takhle nestahujou. On má ten sval a ten stejný. On má svalovou balanci, pretenci ramení. On má vzadu gluteus a nemá tak silné nohy. A když běžíme a nemáme tady vepředu tuhý svaly,
tak ta extenze, ten pohyb tý paže dozadu, může být až 90 stupňů. Já se radši cvičím pacienty sem, aby se mi nehrbili, ale v individuálu to můžeme dostat. A on stále odtahuje tu lopatku od ucha směrem dolů. Ty ostatní to nemají. A jestli budete trénovat sportovce, zkuste se zamyslet nad tím, jestli náhodou nevnikla nějaká chyba někde. Protože on otahuje tu lopatku dolů, zapuje břicho za ryb a tady vzniká ten plenvaružní, to je ten latissimus B, jo, přetězec. Takhle to nevznikne. Ten tak jako se tam hroutí chudá. Tenhle ten, to jsem si rozdál na paškál na startu, jo, vidíte, že on dělá něco jiného. Ten bolt jde dolů a tady ten jde dopředu nahoru. A teďka, protože ten spirální řetězec tam není, protože on nemůže vzniknout pohybem nahoru, když to musíme udělat dolů, když chcete se dostat na břicho, musíte sem, když budete od břicha, tak se tam nedostanete. A on to všechno rve těma nohama, on jde přes záda na kvadriceps, ten si udělal těma činkama, proto oni furt tahají ty těžký činky, a večeru se zkracuje, ale ta síla přes kvadriceps, tady je fibrilace, tam je soleus, ta ho zatáhne za patu. On má plochou nohu a tahá to přes tu patu a takhle tu ještě do té plantární opony rozvěd samozřejmě, ale z toho ta pata bude. Tam bude ostruha. To vytáhá tu ostruhu. A tady je to na středu nohu. Jo. Prostě ta spirální stabilizace jde na tibiális anterior střed nohy a zvyhá toho člověka nahoru. Tenhle ten tahá quadriceps soleus a tahá to přes patu. Ale tohle vydrží tak rok, dva a pak vypadne. A pak přijde další a ještě jeden. A ten bolt už je tam 10 let a proč je nejlepší. Není to náhodou nápadný, že je tak dlouho zdravý. Jo? A že je tak rychlej. Co kdybychom to zkusili trénovat? Jo? A já chci ukázat, že ten bolt měl to štěstí, že ta škola nebyla 8 hodin denně na Jamaice, že se tam jenom tu a tam objevil, že ho nikdo neposadil na fitness stroj a zůstala mu ta přirozená koordinace, co mají děti, které nechodí ještě do školy. Tady jsme našli jednu 90-letou paní, která to zvládla také. Máme pocit, že je to příroda. A tohle, že je umělina, kterou někdo někde dělá, ale oni v podstatě jako my jsme teda měli pocit, jo, jestli to tak můžu říct na kameru, jako když běží jeden homo erectus a svaz postižený. Na to, že je to finále olympiády na 100 metrů, je to tragédie. Zdá se vám to, že tam bychom mohli něco změnit? A ono to jde hlavně trénovat. A má to společný jmenovatel, jo? Spirální svalové řetězce, který si doposud nikdo nevšiml, my tam máme mnohem víc a ono to opravdu jde trénovat. Podívejte, jak to rameno jde od ucha pryč, jak to rameno bohužel jo, tady drží na těch zkrácených svalech, co mu udělal jeho kondiční trenér. A tohle to je asi problém, teda číslo jedna, můžete s ním bojovat na vrcholovém sportu, jo, ale mohli byste se ještě snad podívat na tadyhle to, jo. Našel jsem u ruky perfektní, podívejte, jak kluci stahují břicho, takže jedna aplikace je tady, jo, tuhle věkovou kategorii tedy necháme, určitě trošičku potřebuje odpočnout, a ty manuální techniky snad jenom ještě jednou, že existují a mají regenerační a kondiční formu, takže vy můžete tohle dělat. Akorát se můžete dostat do problému u akutního pacienta s tou bolestí a zánikem, výpadkem funkce. Že se to dá teda použít pro ten sport, že ten bolt běží ose, to je 300 metrů, ještě na zlatý centře u nás, jo, osa a dva extenční pohybové vzory dozadu, že tohle je naprostá chyba a selhání trenéra, který nechá tohoto člověka takhle běhat. Jo, ještě jedno, 8 bolt má osu,
Tady ten klub má tak zkrácený svaly, že jde sem a teď se musí naklonit, protože jiný pohyb on už neumí. On nedokáže tou nohou pohnout dozadu, jo, protože má zkrácený ty svaly. On běhá bicepsem a má bohužel nefunkční gluteus. Nahoře ta ruka přitahuje k tomu krku. A takhle máme něco jiného. Tam je dolní fixace, extenze v osovém postavení a ten člověk běží jinak. Proč jsem si vybral tohohle chlapce? Protože ho dali na titulní stránku sportovního časopisu, že mají všichni běhat jako on. To se nám nelíbí. Tam selhal redaktor, poradce a mně se zdá, že prostě ne. A podívejte, jede na tu patu. Tvrdej dál na tu patu. Pusil on běhá na špičku. Na malíkovou hranu. Jo? Nevím, jestli se k tomu dostaneme tady už jince. Potom jenom ještě ta rotace volta. Volt běhá proto rychle, protože má spirální stabilizaci, vytaženo nahoru a ta pánv je schopná dělat odsaď ten pohyb sem, je tam rotace hrudníku proti pánvi. A to v té všichni ose absolutně je nemožné. Takže si poběžím všichni ose, bohužel se připravuju pod 60 cm na dvojkroku. A ten člověk bude nás pomalu. A máme velkou skupinu lidí, kteří takhle běhají, v konce maraton se nám zkracuje až po půl hodiny, když si právě tohle ten styl dlouhý osvojí. Už na to nebude moc času. A Anička, podívejte se, nikdo ji netrénoval, má dolní fixace lopatky a teď nám ukazuje přesně to, co je stabilizace, mobilizace. Ona si udělá extenční pohybový vzor, má hlavu pěkně vyrovnanou, jde do dolní fixace, zapojí si tíško a až to má hotový, tu stabilizaci, tak jde do pohybu. A my máme zkrácené svaly, zpomalí svaly. Já mám ruku tady, udělám krok, ale tady myslím, tady jsou studí záda a proto máme ty diskomfort. A my tohle to potřebujeme vylepšit. Vidíte, že ty děti, když jsou zdraví, tak to mají takhle. A to, co my trénujeme, je jenom opravení vzoru, který je centrálně, ale nemalé, když to není dětská mozková obrna. Zkuste s vašimi klienty to, co teďka vidíte. Pravá ruka dozadu, a levá a pravá pánev dopředu, tohleto. Zkuste to s vašimi studenty sami, jestli tenhle pohybový vzor zvládáte, většinou bohužel ne, jo. Jestli jdu sem a jestli jsem schopen udělat proti rotaci hrudníku proti pánvi na klembě nožní, na plně stabilizované tělo. To je norma, to je 14-měsíční zdravý dítě. Ale ty děti, které sedí ve škole 5 let, tak to mají prakticky z 95% tak poškozený, že už nikdy normálně chodit nebudou. A takže ta poslední aplikace, kterou by se vysoce promlali, jako ještě tady, jak vidíte, na linka hejbe pravou rukou a přes záda se jí zapojí šikmerniční svaly před ty klíče, co chrastíme pravotce. Je to přirozená stabilizace, to ukazuju právě proto, že to nikdy nemůžete naučit. Prostě v 6 měsících. Ono to tam je. A ono to potom takhle běhá a chodí. Ale můžeme to poškodit, že jo? Tenhle ten pán ztratil tu funkci. To bříško běží, ale nefunguje. Jo? A proto, jo? Vidíte ty fotbalisti. Ale nesmíte se jim vysmívat. Musíte říct, kluci, když vy máte šikmou osu a pleční pohybové vzory, to si jen volná, vertikálně a extenční pohybové vzory, to tím se liší. A teď už se budeme smát na vás, jo? Že my jsme je analyzovali. A tyhle kluci, co běhají dajme po Africe, tak mají takovýhle krvý nožní, ale takovýhle břišní svaly a nikdy neprávají. Prostě mají, oni běhají, chodějí a příroda dá. A pak se posadím do školy, a tam vlastně bude vás polovina učit a musíte pochopit, že ty vaše studenti, jo, mají, když nejsou takhle zdeformovaní, tak budou mít ramen nahoru, ta pevná ruka přitahuje, jo, a tu lopatku nahoru dopředu, napnou se záda, zkrátce, sorry, postavíte se, podívejte rovný záda, to je ale těžká hyperlordózost, jo. A když jde, tak dělá horní fixaci lopatky. A to je těžká chyba.
je to 95% studentů po pátém ročníku školy. To je analýza ze Saska. My jsme tam prošli ty školy. A my jsme tam zašli tam. A zkusili jsme s těma dětma teda cvičit takhle o velký přestávce 5 minut a o tělocviku 4 hodiny a pak šel volejbal a házel a takže zkompenzovat tohle, co ty děti mají, prostě a si flexní pohybové vzory napravit extenčním cvičením s mírnou silou, protože velká, když tam dám malou sílu, tak by to udělá dobře, když dělá velkou, tak vám to udělá stejně špatně. Ta síla musí být adekvátní. A já musím kontrolovat, jestli už zapojil tady a tady a povolil na zádech, anebo ta síla ostrává a napínáme ty paravertebrální svaly, který měl povolit. A pak to. Takže škola, jo, důchodci, rehabilitační sport pro seniory, seniorní sport, jo, když byste chtěli nějaký ty bakalářky, dáme vám všechno, co najdete v knížkách a to, abyste to tam mohli dát, poradíme s tím měřením těch parametrů. Výhoda je, že ten student může pracovat na těch kolegách, který mu neutečou, že jo, když nám ty pacienti přijdou a zase odejdou, takže máme, tak máte takový pěkný soubor, kdybyste vás týčilo třeba 10, můžete proměřovat, můžete si zlepšit extenzi pičli a můžete za kolik vyjáte stovku a za kolik kilometr, jo, a vidíte, že to se podstatně zlepší, takže můžeme aplikaci do sportu, regeneraci dětí ve školách, můžeme dělat na pracujících a můžeme dělat sebeobsluhu vlastně těch seniorů, aby nutí, aby chodili a vypadali. No a zlepšujte hlavně sportovní výkony. No a co? Chcete se něco zeptat? Hotovo. Dobrý. Takže kdyby se náhodou chtěli, tak tady jsme vzali pár knížek. Máme tady, jo, jsou samozřejmě v prodeji. Kdyby chtěl někdo, to je 12 euro, tadyhle je ta barevná větší. Ta je, myslím, 23 euro. Asi tak nějak jen tadyhle je cení. Všechno si dám objednat po internetu, z elastický lana máme. Všechno najdete u pana Foltína, kdyby náhodou se někdo hned rozhodl, tak sobota, neděle máme ten sport. Teďka ta ruka tady je asi takový, ne tak zajímavý, ale ten sport tam budeme právě dělat třeba analýzu toho objevu a takhle ty věci a všechny kliky na to, aby jsme rychleji běhali. A kdo se z vás to naučí, tak to může dělat i ostatní a učíme to zatím v Čechách, na Slovensku, v Německu, v Polsku, v Koreji, nahoře ještě ve Finsku a ve Švédsku a v Anglii, takže když vás umí nějaký jazyk, naučí se to, tak to tam pak chtějte jezdit učit, já to nestačí, mám jazyk, už taky nechtějí. Jo? Takže nás nebo můžete delegovat pana Foltína, ale když se to chtějí na Richarda naučit, tak on je tady z Bratislavy, tak si můžete udělat